Takže zdravím všichni tady FlagonCZ a po dlouhé době vítejte v novém partu na Let's Play Batman Arkham City. V minulém díle, co se vlastně dělo v minulém díle, to už je tak dlouhá doba, asi týden, ale ne, v minulém díle jsme se dostali do této budovy, kde jsme našli pingvina, ale který ji zadržel plno GCPD officerů, které jsme zachránili, sice nám chybí pořád dva, ale ty jsou ve spáru, teď pingvina jsou u něj, ale bohužel se k ním nemůžeme dostat, že pingvin má zbraň od Freeze, která je silná a nevíme... Co s ní? Prostě, a kvůli toho jsme potřebovali najít Freeze, jak vidíte, to je ten ležící zombík za mnou, který je jenom ledem, dá se říct. No ale ten nám neřekl, jak se dá ta zbraň zneškodní, tak musíme na to prostě přijít sami a stejně nechápu, proč jsme ho v tom případě zachraňovali. Jo, protože mám vlastně tu protilátku, kterou nám dá až, myslím, no to je jedno. Takže naše hlavní úkoly jsou tady confirm pingvin in the iceberg, to už jsme udělali. Collect security override from freeze suit to disable the freeze gun. Aha, ale to máme kde najít, takže tady na mapě, tady něco je. Takže půjdeme se dostat tam, tam kdo viděl v minulé díle, tak tam jsme zachránili dva officery a neřekne nám ještě něco. Where is my suit, Batman? Aha, takže potřebuje svůj oblek. You'll get your suit, Freeze. Think all tools while we work on that cure. Ano, zatím bude prostě na protilátce a musíme dostat jeho oblek. Takže jdeme tam. Bude to zase dlouhá cesta. A jinak už to bude fakt dlouhá doba, co jsem natočil nějaký pár na Batmana, takže opravdu jsem ještě zmaten z nastavení z Assassin's Creedu, takže až tady budu chtít zabít pingvina mečem, tak se nedivte. Nebo když tady budu chtít kuší tady střílet po něčem. Takže opět budeme... Aha, takže ten led už se rozmrazil. Takže musíme se dostat tady na tenhle raft a opět tady dostávat po šplhat po těch sochách, ne šplhat po sochách, ale prostě jako správní raftiáci se tu prostě raftovat, no. Tak teď zas tam. No tak, Batman vůbec není správný rafťák. Měl by se inspirovat Jirkou Mádlem a Vojtou Kotkem z filmu Raftiáci. Tak, to myslím, že už skočíme tam, ne? No, radši, no, nejsem si jistý, že Batman sice je super hrdina, ale takže to už, takže zvládnem to. Jo, super, ještě aby ne. A tak, tady jsou z minulého dílu dva, které jsme zachránili a doufám, že jdu správnou cestou. Ano, jdu správnou cestou, výborně. Takže tady jsme bojovali, získali pár trofejí. A tady tohle místo už mi docela začíná štvat, to je takové bloudivé, zbytečné, takové pingvinské prostě. Tak, tady jsme bojovali proti těm takovým šmejdům, tak a teď kde je ta věc, kde tady byl ten vykřičník, ano, takže rovně. A tady je ten jeho suit, ano, to bude ono, on, výborně, takže videosekvence. Ano, je to ten známý free suit. Ano, ano. Ao, a jdeme ho dostat. Výborně. 10 minut má počkat. Aha. A má to přinést Freezovi, že nebude nebezpečný, ale určitě. O co? Že bude nebezpečný. Ao, takže zkoumáte jeho brnění, nevím sice, co tam chce hledat, ale... What the fuck? Co zas ten Batman kutí? Fakt je hrozný tajnůstkař. Use the remotely disabled custom... Aha, takže tady zjistíme, jak porazit tu zbraň asi, jo, velmi chytré. A už jsem myslel, že Batman je nějaký cigan, který to chce... Který si to chce dát na malé kousíčky ten suit a pak ho prodat. Takže... Takže teď už víme, takže jdeme na pingvina. Možná už ho teď porazíme. Což se mi nezdá, že on bez tak zas bude mít určitě nějaké eso v rukávu ještě. On zas bude vylívat kafe tentokrát. A budeme muset najít, jak... No, to je jedno. Takže už bychom konečně mohli porazit toho pingvina, protože to je snad nejhorší postava, mě tak štve. Tak. Takže si ten raft k sobě... Půl, výborně, z Batmana by byl dobrý hasič.
Tak a teď, tam, to je moc daleko, takže zatím tady. To jsou tak krásné rafťácké okamžiky. Musím. No, tak a teď, jestli to půjde tam. Ano, výborně. Ne. To je pan, počkej, beat dám. Ty joj, ty vole, no tak to je něco. Ou. Oh. Pan Žavlozuba Kachna. Ne, jak jsme mu říkali v minulém díle, já už jsem to úplně zapomněl. Tak mu budeme říkat Žavlozuba Kachna, no. I když je to sice žeralok, ale je to prostě Žavlozuba Kachna, no. Tak. Tak, a za těmito dveřmi už bude Pingvin, a.k.a. Tučňák, a.k.a. Lilliput, a.k.a. Cigán v malém provedení. A už jsme zpátky, ale... Jak ho... Ale pořád nevím, co máme proti té zbraní dělat. Zatím tady budeme tak slidovat. Nemůžu vyhrát, to si jen misí. A jako... Co tady mám dělat, řekne mi to? Někdo? Řekne mi to někdo? No? Co jako já mám proti tomu dělat? I should activate the security over... What the f? I need to override a my snad něco máme. Máme snad nějaký override? Ne? Sakra, tak ale... Freeze, aha! Hold? Freeze's override won't work from this range. Ah, nice! Tak to bychom měli. Takže tuhle. Ho, tak to byla krásná rána. Tuhle určitě Batman trénoval jenom na Pingvina. Prý, že ho nemáme. Tyjo, no prosím, zabij ho, prosím tě. Prostě Batmanova chyba nikoho nezabije a nakonec ho vždycky s ním každý, musím to říct, vyjebe. Ano, každý s ním prostě vyjebe. I takový Lilliput jako je Pingvin, fakt. Nevím, tady v Ostravě by ho cigáni takhle chce... oblafli, že to... nedá si říct. Nezabije, tak se asi nechá, asi se rád nechává tak obelský, no já nevím, fakt. Co by na to řekla Catwoman? Ne. Nějaký zas boss. Můžete mi říct, kdo tohle stvoření může vzplodit? Jaká rodina? To fakt není možné. Takže já si to vidím tak, že proti tomuhle bečku masa? Budeme muset bojovat. Solomon Grundy. Byl narozen v pondělí, co se má čím chlubit teda. A dokonce je ženatý, no tak... Našel ho tady. Tady asi žila nějaká velmi šťastná rodina. Tak, ale... Jsem zvědav, jak tuhle tu nestvůru zničit teda. Může mi to prosím někdo říct? Já nechci proti tomuhle bojovat. Jako existují snad nějaké limity, ne? Kurňa. Aha. Už to chápu. Ne. Ne, pusni mě. Tyjo. A díky, takže to můžeme udělat hned tady i. Tak. Ještě jeden. Ne, ještě, že jsme mu tak utekli. A kde to nejít? Tak. A že bychom do něj mohli bouchat? Tu máš. 3x, 4x, 5x do hlavy. Pořádně do té debilní duté hlavy. Za kým by to šlo? That ugly son of a bitch. Vidíte, jak je sprostý ten Pingvin? To je hrozné. Ježíš Maria.
Já nemám rád takové tajné plány proti mě, ty vole, teď vidíme na konci jeho žebra, tak to je fakt ta poslední věc, kterou jsem chtěl vidět. Takže, tak, jeden mi byl pryč, ne, tak, no tak, quick detonate, super, ne, tyjo, tak, musíme počkat, až to bude otevřené, ne, tak, ne, a, můžeme do něj bouchat, prosím, řekněte, že jo, ne, nemůžeme, ach jo, takže rychle, tak, ty sakra, tak co máme dělat? Dělat to, co předtím, ne? Ano, ještě chybí tady tohle, musíme počkat, až se to otevře, tak, 3-3, a quick detonate, no tak, to se nechce, ach můj bože. Quick fire batarang? No co nám bude batarang, když po něm budeme házet batarangama? To něčemu pomůže? Ty vole, zase? Jo, to je nějaké složité, já vůbec nevím, co mám dělat. Máme dávat ty gely, nebo... jako předtím? Ano, asi ano. A střílet po něm batarangy? Ne, pojď, ne, rychle Batmane, Mike mu zase do hlavy, tak, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ne, to nestačí, musíme víckrát. What have you done, little, you can't kill, you can't. Ale vypadá to, že je mrtvý, aj. Takže nevím, jestli bude Paris Hilton šťastná, že jsme jí zabili syna, ale já si myslím, že má dost peněz, aby si adoptovala nového. Takže, co tady, tady budeme žít do konce života, nebo co? Finish Grundy? Nice. Takže, Paris Hilton je mi líto, ale tvůj syn bude oficiálně mrtvý za 3, 2, 1. Ne! Já jsem čekal zradu. Ach jo. Ta dnešní mládež se fakt nechce nikdy vzdát, to je hrozné. Ach můj bože. Struggle? Space! Rychle space! Ne! Ne, rychle! Co mám dělat? Mačkám space, jen co se to dá! Co mám dělat? Ne! Ne! Uf! A co teď jako? Nice, tomuhle jsme uhli. Nice, tomu jsme taky uhli. Nice, taky jsme zase jsme uhli. Takhle budeme uhýbat pořád, nebo co? Ježíš, to je těžké. Pane bože, co máme dělat? Nemůže už být konec prostě. Hej, pane bože! Hej, co máme jakože dělat? Vysvětlí mi to někdo? Hej, tak tohle je maraz, ale. Hej, prostě, tohle je sadomaso, ale. Máme dělat to, co předtím? Hej, tohle je moc! Ještě tohle musíme dát pryč. No tak, detonate. Yes! Tak, pane Hilton, myslím, že už je konečně konec! Prosím. Prosím, pane Hilton. Jdeme pomalu za panem Hiltonem a uděláme poslední útok. Jo, rychlej Batmane, rychlej, 10, 11, 12, jo, tak se mi to líbí, výborně. Ještě, závěrečná, to bylo jeho srdce? Nebo co to bylo? On si říká pták, jo? Nechtěl bych. Respekt, on po nás střílí nějaké raketky. Trošku v malém provedení. Úplně se mu tak vyhnem a teď se mu vysmím do ksichtu a bochnem. Bum, haha. A jak si ti to líbí, tučňáčku, no? Tučňáčku jeden debilní. A ty dostáváš do hlavy, to je nepříjemné. Já bych třeba nechtěl dostávat do hlavy jako ty. No? Co to zas je? Mr. Freeze!
Mr. Freeze. Já cítím zradu. Já cítím od Freeze zradu, nevím proč, ale cítím od něj semradlavou hnusnou zradu. To je oblek jak z Dead Spaceu, trošku. Ha, pěkně ho tam hodil. Ale to není fér, on tam je mezi ženami, sice to jsou jen obrázky, ale i tak. Myslím, že mu to ke uspokojení stačí. Tak asi nás nezradí, to je dobře. Mluví dosa přátelsky. Oho. Už jsem to předtím viděl. It needs to be adapted. Bonded to human DNA. Decades. Time it appears. You don't have. What if I told you I know a man who's been exposed to that enzyme for centuries? What? Teddy. His name is Ra's al Ghul. Ra's al Ghul. All I need is a sample of his blood. Je to moje jediná naděje. A tam byla nějaká ninja. Aha, už je mrtvý. Not exactly. I need someone to tell me where the body is. Then I can go wake him up. Ta ninja se nějak brání. Wow. Proč to neuděl... Aha. Blasphema. You're not worthy to speak of the great race I've got. What the fuck? Tak tohle bylo trošku divné. Batman. You've let your only hope escape. No, Victor. If Ra's al Ghul... If Ra's al Ghul... Ra's al Ghul! Tak jdeme. Batman si tak nevzal, že díky Freezy. A evidence scanner. Že musíme najít nějaký evidence. Že by tady? Ne, to se nějak seklo, já nemám rád sekání. Takže, tady je nějaký důkaz. Co nám to řekne? Oracle, change of plan. I'm going after the League of Assassins. Why? Tady se spojuje Batman s Assassinem, no to je výborné, dva v jednom. Penguin had one of the League's assassins present in the museum. I recognize the insignia. She's a member of Dalai's elite guard. I knew it. What is it about that woman that makes her instantly the most... Tak asi nevím, v tomhle díle se asi ještě fakt nedočkáte Catwoman. Fakt nevím, kdy tam bude, ale... Není to moje vina, bohužel. Found in Ra's al Ghul's blood. Okay, Bruce, I guess you need to go after him. But please stay focused. Don't let her get in the way again. Takže zase budeme někam určitě bloudit. Takže musíme ještě něco hledat? Nebo co je náš hlavní úkol teď? Ne, Talia al Ghul, já nechci. Vůbec mi nezajímá. New objective, track the assassin's blood trail in undercover location. Takže musíme nasledovat její krev, nebo co? Pojďme se. Ne, a tak máme nový level, takže si něco vylepšíme. A vylepšíme si combat armor. Upgrade. Dankeschön. Tak to bychom měli. To byla rychlovka, nebudeme se tím dlouho zabývat a můžeme už se pojat se náš úkol. Děkuji. Look at us go and retrieve a sample of his blood. Track the assassin's blood trail to uncover the location of Ra's al Ghul. A bla bla. Tak. A jak tu krev máme jakože. Počkej, tady něco je. Počkat. Blood constitution, evidence identified. Ona šla tady nahoru, takže tady je taky krev. Tady je též krev. Tady je též krev. Tady je též krev. Tady je též krev. Takže jdeme tudma. Doufám, že tam bude též krev. Též krev. Taky krev. Takže, tu je krev. A něco dělá. Requesting line lunch drop off. Alfred, toho jsme dlouho neslyšeli, toho starého blázna. Oh, and another equipment request. Did you ever consider a bigger belt? I did.
too heavy. Slowed me down. Zpomalil by ho to. Let me know when it's here. Kde je ještě krev? Tu je též krev. Tu je též krev. Tady, tady. Tady, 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 tady. Takže musíme nahoru. Tak kde je krev? Kde je krev? Kurník. Kurník. Aha, tam je krev nahoře. More, co chcete? Já už jsem tak dlouho nebojoval. Counter, nice, kopačka, loket, to mi chyběl. Critical strike, trojité čelíčko, ne, myslím, že trojité čelíčko není možné, ale to je jedno. 10, 11, 12, oh, 14, ale už je konec, bohužel. Wow, kopačka, další rána, kapitána, kapitána Batmana. Ne, on mi dal facku. Znělo to jak facka. Všichni, kdo mají na zádech vytetovaného tučňáka, tak bude omámen Batmanovými ránami, když třeba si ho tam vytetoval, že to je jeho nejoblíbenější zvíře, jeho smůla. Tak, ještě někdo a ty frajere, tak... Ty vole, nebudeš mě štvát. A dostal krásně loktem do hlavy. Tak. Kde je krev? Oh, tady něco. Ale na trofej kašlem, jdeme hledat krev. Takže tu je krev. Sice tu je krev, jo, ale kde je dál? Kde je krev? Ach jo. Takže tady, tak víte co, takže víc tady, tak hackneme device. Třeba tam nebude jenom trofej. Polis. Ne, Metropolis, jo. No tak, polis, nice. Password accepted, ještě aby ne. Stejně tam bude jenom trofej. No, to říkám. Tak máme aspoň trofej. Ale my chceme vidět, kde je krev. No dobře, tu je, aha. Tu je krev, nice, takže musíme tady nahoru. Tu je krev, tu je krev, tu je krev. To už jako není nikde krev? Tu je krev. Ne! Jsem idiot! No jak sem dostanem? Tak. Tak. Kde dál? Tu někde? Ne, tady už není krev. No jo, ale teď nevím, jestli to vede tam, nebo tam. O tam, jak jsme přišli, ne? Ne, tam jsou ty mrtvoly. Takže tady. Tak, tak, tady, tady. A kam dál, jako? Kde je ještě krev? Ach můj bože. Já nesnažím takové stopování, že by tady někde... Aha, 30 metrů. Jdeme na ně, Clyde kick. Za vámi, šmejdi. Takže dáme si to pryč. Tak, counter, oh, wow, přehození přes hlavu plus kopačka. To jsou parádní triky. Kopačka do hlavy a counter attack do břicha. Oh. Ne, později jsem dal counter. Counter attack, nice. Oh, hlavou do sloupu, nebo jak se, to není sloup, to je jedno. Prostě nechtěl bych hlavou do kamene. Tak, to by bylo. Počkej, tady bylo 30 metrů a teď už tady zase nic není, tak já ty si zemi prdel. Takže jsem našel další stopy krve, což je výtečné konečně. A jdeme prostě následovat krev. To bude úplně nejlepší nápad. Takže tady, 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 tak. A kde je teď? Jo, tam. Tady,
Tak. Ne, takže tady nahoru. Nice. Tady. Tyjo, to je tak dlouhá cesta. Nahoru. Tady. Tady. To find us. Více důkazů. Takže tady. Tady je něco. Ne, mě někdo napadl. Zezad. VTF? Není to ten jed, který... A? Tak pojď. Tak pojď! Batmanovi neutečeš. To už tě měli učit v mateřské. Teda, prostě ve školce. Mateřské, já jsem vůl. No, mateřská školka. Hej, tak jsem blázen já? Nebo vy? Asi já. Hej, vůbec se nesnaž utéct. Hej, lagy, shit! Ona na nás čeká, ta je hodná. To je tak hodná, že na nás čeká fight, i když to nedává moc smysl, ale to je prostě hra, tady nedává nic smysl. Ale brutálně se nám to laguje a to je taky nepříjemné. Kurník! Že by... Ne! Tak. Co mi řekneš, no? Ne. No? Co uděláš? No? No! Ty paní Katano, no? Musím dát counter. Nice, takže tohle... Nice, to bylo chytré. Ale teď nás chce zabít. Trošku víc ninč už. A tohle je kdo? Ne, náš společník Robin, když jsem ho vůbec nepoznal. Wow, takže Robin. Ale já už jsem čekal Kate Woman, ale tady je náš společník Robin. Takže se tady připojí Robin, to je skvělé, celá rodina už pohromadě. Ne rodina, ale prostě společníci. Get it analyzed and start searching the hospital's emergency rooms. Anyone with this blood in them will be dead within 24 hours. Whose blood is it? Oh. Jojo. It's yours. Je to naše krev. I'll get it to the hospitals and come back. You need my help here. I can handle it. You're needed in Gotham. Jo, zapotřebím Gothamu, ne v Arkham City. Think? If Strange really knows who you are, what happens if he tells everyone? How will you... Za Robina, ale asi hrát v této hře nebudeme. Batman ví všechno. Ale to nebyl stylový útěk jako od Batmana. Tak. Co teď? Activating home tracker. Follow assistance using Craig device to locate Ra's al Ghul. Počkej, to musíme jít těch takže prostě teď, i když no, první jdeme tam. Takže už se blížíme, akorát tam mají zbraně, což není dobré, ale myslím, že se s tím můžeme vypořádat. Co vy myslíte? Jdeme na to. Tak, smoke. Grand takedown, nice. Nevidí nás, tak prostě. Další grand takedown, nice. Tak, ještě tenhle. Ne, ten prostředí grand takedown a chybí už jenom jeden. Ne! Fuck! Uf. Malem nás zabili, ale nevadí, to se podařilo dobře. Tak, tady je... Tak, trofej, nice. A... že by to bylo tady dole? Jo, asi ano. Oracle, I'm heading underground, ano. Takže jsme museli jít tady. Tak, teď tu. Teď zase tady dolů. Ne, tady někdo je. Tak,
Počkej, co to má za brnění? What the fuck? Ach, zase nějaká nová speciální jednotka, ach můj bože. Aha, takže musíme použít ten beatdown, který jsme používali. Ale víte, co já pořád nevím? Jestli já to kolečko musím držet, a nebo s ním hýbat. Já si vůbec nemůžu soustředit na boj. Aha. Takže, pořád to ale nevím. Ale to bylo kombo pořádné. Tak, teď už se budeme věnovat tady těm dvou zákeřníkům. Hej, já vůbec, mě ty souboje vůbec poslední dobou nejdou, hej, to je úplně hrozné. Hej, ten beatdown, chtěl by to zase ten beatdown. Tak a zase, konečně. Hej, já nesnáším tady ty souboje, jak je vždycky jeden, takový ten hlavní, a já vždycky chci zabít ty dva okolo něho. Prostě abych si ho nechal tady nakonec, a on mezi tím do mě buší a já to prostě nenávidím. Takže pokračujeme dále. Asi tady. Ne, fail slide, počká, tak tady možná. Ne, tady to je dobře zabezpečené. Když tohle musíme slidenout, tak. WTF? Ah, fail. I'm Line Launcher, tak to jsme ještě nedávali. Počkej. Kam to máme dát? Aha, nice. Počkej, ale teď jdem na špatnou stranu. Ne! Pane bože! Já úplně failím dneska, fakt. Počkat, takže... Prostě... Ne, I'm fire launcher again. Aim and fire the line launchers again while riding... What the f... Aha! Aha, už tomu možná rozumím. Tak počkat. Musím tak... A pak... Pak tam! Já jsem úplně moula fakt na takové věci. Tak. Teď tady. Nice. A dolů. No, to by šlo. Jak jednoduché to bylo, já se tady s tím tak dlouho trápím. Tak teď tady. Čeká, tady bylo něco. Takedown, aha. Jo tak. Tady kým se můžu probojovat, ne? No, výborně. Překvápko ze zhora. Tak, jdeme na to. Tak, jdeme, ježiš, ten tady po nás hází bednu, kurník, já nesnáším, tak, to by bylo, hej, vůbec, hej, co to se mnou, hej, já prostě tak failím v těch bojích, že to ani nejde, a už máme i tak málo životu, no, tak já se tomu snažím uhýbat, ale to prostě nejde, jich je tu, ježiš, ten po mě ještě hází bednu, no to je fakt, to mi chybělo ještě, fakt. Jo, ten má ještě zbraň, parádní. Fakt super. Counter, tyjo, já umřu, fakt. O což já umřu, ještě když tady je smoke. Ne, tomu, já prostě tomu špatně uhýbám. Counter, tak, baseballka, hasiča, k ničemu. Tady je to fakt otázka smrti, teď jestli to dám, tak si možná i zatleskám, fakt. Hej, prosím, já to chci dát, hej. Prosím, jo! Taková náhoda, hej, to už ani není možné, já s takovým minimem života tady blázním. Víte co, myslím, že po tomhle nervu si můžeme nechat zbytek pro další díl, takže tohle by bylo všechno pro tento pár na Let's Play Batman Arkham City. V dalším díle se vydáme najít Arzgula, nebo jak to je nějak tak, získáme jeho krev a asi se zřejmě vrátíme zpátky k Freezovi, aby nám udělal protilátku, aby jsme zachránili sebe. A i vlastně Jokera. No, asi tak. Takže se mějte krásně, dejte like u tohle videa, jestli se vám líbilo a jestli jste se dodívali až nakonec. Určitě napište nějaký koment a prostě jsem moc rád, že odebíráte a že se díváte na moje videa. Takže se mějte krásně a prostě mějte nefailovaný den. Takže čau.